V sobotu 12. prosince proběhl v útulku pro psy v Mariánských Lázních den otevřených dveří. Ano, děláme den otevřených dveří každý rok. Já jsem tady 3. rokem, takže pro mě je to 3. den otevřených dveří, jinak už je to 13. Děláme to proto, aby lidi donesli pejskům, udělali jsme jim Vánoce. Každý, kdo přišel, udělal pejskům hezký den, ať už venčením nebo tím, že jim donesl něco dobrého. Kdo přijde, může venčit pejsky, můžou venčit pejsky každý den v týdnu, není to jenom na den otevřených dveří. O tom, že se den otevřených dveří vydařil, svědčí i fakt, že když jsme přišli natáčet, byli úplně všichni pejsci z útulku na procházce. Jsou tady děti ze Žandova, který sem chodí každou sobotu, mají kinologický kroužek a každou sobotu sem ze Žandova jezdí a prostě vyvenčí všechny pejsky z útulku. Zajímalo nás, zda je vedoucí útulku spokojená s tím, kolik lidí chodí pejsky venčit. Jsem určitě spokojená. Já si myslím, že ty lidi přibývají a jsou lidi ochotní a opravdu i pejskům nosí. Takže si myslím, že jo, a chtěla bych jim za to opravdu poděkovat. My jsme venčili Karla a on jakoby není zlej, ale musí mít košík, protože ještě není tak jakoby s lidma, jakoby v to, že se celkem ještě bojí a poslouchal, takže byl fakt hodnej. Já musím říct, že paní Voltrová dělá její práci moc dobře, útulek je ve velmi dobrém stavu, pejsci jsou spokojení, lidi nám dávají do Kauflandu, do Teska, do boxu pro ně a my jsme určitě jedni z těch, který jim to rádi předáme. Marie Štangl je patronkou útulku již 13 let. Máme velmi dobré kontakty s Martou Kubišovou, která prostě se furt chystala, že někdy přijede na den otevřených dveří, ale bohužel se jí stala taková zdravotní příhoda, takže nám poslala aspoň krásnou SMS-ku a napsala tam, že máme pohladit všechny pejsky v Mariánských Lázních, že jí se daří už dobře a jakmile to bude možný, přijede sem natáčet program Chcete mě. Takže já si myslím, že takový kontakty, jaký tady máme, jsou dobrý i pro útulek, protože Marta už tady byla několikrát a vždycky to bylo velmi zajímavé. Udalo se do spejsku. A teď už jen přání od patronky útulku a od všech jeho 4 obyvatel. A já bych při této cestě chtěla využít všem pejskařům, všem prostě lidem, kteří mají rádi pejsky, zvířátka, to je jedno cokoliv. Krásný Vánoce, šťastný nový rok, zůstaňte zdraví a nevyhazujte je po Vánocích, dětičky, ty dárečky.